Ahoj, vítám vás u svého podcastu Ekomaniaci. Moje jméno je Pavla Wernerová, píšu blog Za lepší život a jsem autorkou knížky Konec doby odpadové. Jsem propagátorkou individuální ekologie, ekologie jak domácnosti, podnikání, tak i v investování. Ráda bych vás tímto podcastem nejenom vzdělávala a inspirovala, ale hlavně bych vám ráda dodala naději, že nejste jediný, kdo bojí za lepší svět. Dozvíte se tu, jak se chovat udržitelně v neudržitelném světě. Vítejte. Když se pustíme do rozhovoru, ráda bych poděkovala sponzorovi dnešního dílu, a to firmě Teo, která se zaměřuje na výrobu přírodních čistících prostředků do domácností. Nabídce firmy Teo najdete například tekutá mýdla, gel do myčky a nebo čistící koncentrát. Právě tento hustý koncentrát jsem si oblíbila já. Jedná se o hustý koncentrát, který si zákazník nařídí doma sám a díky tomu se redukuje spousta jednorázových plastových obalů. Prostředek je možné využít na vše, od podlah až přes nábytek. Zároveň díky kombinaci přírodních olejů s vysokým obsahem antibakteriálních složek vytváří čistou domácnost pro všechny členy rodiny. Všechny prostředky firmy Teo jsou čistě přírodní a není problém je vylít klidně do přírody. Jak zní firmní motto? Z lásky k příští generaci. Více o firmě a její nabídce najdete na webu to.e.o.cz. A teď se pojďme vrhnout na představení dnešního hosta. Dnešním hostem byla Martina Kavková, zakladatelka firmy Emotion, což je eventová agentura, která vznikla již v roce 2004. Od doby svého založení v agentuře změnili své fungování, a to udržitelnějším směrem. Posledních několik let se zaměřují na organizování udržitelnějších zelených událostí. Snaží se například snižovat uhlíkovou stopu, vyprodukovaný odpad či spotřebu vody. Co to vlastně jsou zelené události a na co vše je možné se v nich zaměřit? Je možné mít 100% zelenou akci, nebo je to jen mýtus? A co je možné udělat ekologičtí na online eventech? O tom všem a mnohem více si povíme s Martinou v dnešním rozhovoru. Tak příjemný poslech. Tak Martina, já moc děkuji za přijetí pozvání do podcastu a ráda bych vás poprosila, jestli se můžete představit. Dobrý den, Pavlo, já také děkuji za pozvání do podcastu. A jsem Martina Kavková, jsem majitelka, zakladatelka eventové agentury Emotion. My realizujeme eventové firemní akce a v posledních 5 let se snažíme realizovat co nejvíce udržitelně. Moc děkuju. Mě by zajímalo, jak jste vlastně přišla s tímto nápadem vlastně založit si agenturu zaměřenou na organizování akcí. Bylo to něco, co jste třeba měla ráda i v dětství, organizování nějakých dětských akcí, nebo jak jste se k tomuto tématu dostala? Takže k organizaci firemních akcí jsem se dostala vlastně tak, že jsem předtím realizovala kulturní akce, převážně hudebního charakteru, a spolupracovala jsem s řadou českých umělců a jednoho dne jsem dala dohromady projekt DJ Twixe a Dary Rollins, který se stal velmi populární na nějaký kratší čas do té doby, než trvala ta spolupráce. A na základě právě spolupráce s Dary Rollins nás oslovil náš první firemní klient, který nás požádal, aby jsme pro něj zorganizovali tiskovou konferenci a večírek. Což večírek problém nebyl, tisková konference už byla větší výzva, protože do té doby jsem nikdy na tiskové konferenci nebyla. Tenkrát nefungoval Google, který by vám ukázal, jak vypadá tisková konference, a Pinterest, abyste našli obrázky, jak to dělají ostatní jako kolegové. Tak jsme to udělali a klient byl tak nadšený, že nás poptal vlastně na firemní konferenci, celofirmní konferenci, což byl další oříšek, protože jsme nikdy nebyli ani s kolegama na žádný celofirmní konferenci a vlastně zorganizovali jsme ji po svém a slavila obrovský úspěch, dokonce vyhrála i mezinárodní cenu za nejlepší konferenci našeho klienta v té době. A to byla vlastně cesta k tomu, že jsem byla na hranici dvou vlastně světů, a to kultury a těch firemních jako eventů. A poté, co jsem otěhotněla a narodil se mi první syn, tak vlastně jsem se víc jako přiklonila k organizaci těch firemních akcí, protože to bylo bezpečnější a klidnější vlastně pro celou rodinu. Já se dívám, že to byly takový poměrně punkový začátky, že vlastně jste zmiňovala, že jste na těch akcích vlastně podobného stylu ani nikdy nebyla. A teďka jste i měla najednou organizovat, takže to byly poměrně asi takové zajímavé výzvy. Mě ještě poměrně to zaujalo, že vy jste vlastně původně ani nebyla zaměřena na ty ekologické a udržitelné události, že právě to bylo až něco, kam jste se dostala třeba 5 let zpátky, jak jsem četla. A právě co stalo za tím přechodem, protože třeba když se člověk zapřemýšlí nad nějakými jakoby událostmi, akcemi, tak dost často to s ekologií nemá úplně nic společného. Bohužel často je to spíše naprosto přesný opak. Takže právě proč vůbec vzniká tahle ta transformace ve vaší agentuře? Co bylo zatím?
Ono vlastně tam těch okolností, které to ovlivnilo, bylo mnohem více. Já vlastně inklinuju k péči o přírodu, vlastně od dětství, k lásce ke zvířatům, ke stromům, jako k rostlinám. A sama jsem od 17 jako vegetarián vlastně a ještě jak jsem potapěč, že jo, prostě miluju ty oceány a vidím, co se pod tou vodou děje, tak to ve mně pořád jako hladalo, čím bych mohla přispět v rámci vlastně svojí odbornosti já. A také se stalo to, že vlastně mi odrostl třetí syn a já jsem najednou měla více jako času, více se mohla zaměřit pozornost zpátky ke svému jako podnikání. A řekla jsem si, tak co teď? Jako už jsem udělala tolik akcí firemních, dělala jsem hudební festival, velké firemní konference, velké launche produktů, team buildingy, dětské dny, jo, mám za sebou už tolik věcí, co by mohla být ta další výzva. A ta další výzva pro mě byla zkusit dělat akce prostě ekologičtěji, ale nejenom jako ekologičtěji, ale taky i s vlivem vlastně na proměnu nějakého mindsetu, našeho vnímání, co vlastně můžeme sami udělat pro dobro planety. A také jsem si říkala, že vlastně máme šanci například pomoci i hodně třeba neziskovým organizacím v rámci těch eventů, že můžeme přizvat, zapojit, koupit od nich dárky, objednat si catering. Takže to byla taková celková jako transformace, která se nedotýká jenom vlastně toho environmentálního aspektu, ale i toho sociálního. Jak se na tuto transformaci dívali třeba kolegové? Byli v podstatě s vámi na stejné vlně, nebo si říkali, co to je, proč? A jak do, jako asi v každé organizaci, myslím si, že to zažívá a bude zažívat čím dál tím více firem. Někdo je díky svému nastavení a životním hodnotám k té udržitelnější vlně mnohem blíž a někoho se například vůbec nedotkne i z toho důvodu, že třeba řekne, nemám data, abych věřil tomu, že to má smysl. Jo, prostě jako je skeptický, že jo, říká si, přestože třídím většina odpadu v Čechách skončí na skládce, nemá smysl třídit odpad, jo, že těch argumentů jsme, myslím, všichni slyšeli už jako hodně. A my jsme začínali jako po kručkách, protože ten náš obor je velmi jako komplikovaný. Díky tomu, že vlastně neděláme jednu věc, ale nakupujeme produkty a služby od vícero jako dodavatelů. Tak vlastně ta cesta se prošlapávala postupně, ale pamatuju si, že nečekaně největší vlnu emocí vzbudilo to, že jsem kolegům sebrala koše odpadkový od stolu. Jo. Prostě nikdo bych tomu nevěřila, že to bude jeden z největších jako highlightů emočních. Jako. Ale i u tohohle toho jednoho akčního kroku mi došlo, jak vlastně veškerá udržitelnější opatření potřebují kvalitní a dobrou komunikaci a dostatečný dovysvětlení, jako proč jsme se tak jako rozhodli. Jo. Protože mě překvapilo, že někteří kolegové to vnímali jako velký zásah, jako do jejich jako integrity nebo do jejich jako práv, jo, že nemají odpadkový koš a že musí odejít přes dvě kanceláře na třídící místo odpadu a tam ten odpad vytřídit. Jo, že prostě jako... Takže byla to velká škola. A dokonce i teď jako stále vedeme s některými kolegy diskuzi, co má smysl řešit a co ne, protože nás vlastně ten přechod, nebo stále i po těch 5 letech, jsou situace, kde vlastně to šetrnější řešení nám komplikuje život a protahuje vlastně čas té exekuce, což znamená, že snižuje efektivitu a výkon toho týmu, že se s tím prostě musí počítat. Když poměrně popisujete náročnou situaci v tom týmu, že vlastně to nebylo úplně taková procházka růžovým sadem, tak si říkám, v tom případě, jak to třeba přijeli naopak ty firemní klienti, protože si říkám, že tam to muselo být ještě mnohem náročnější, když ani vlastně sami zaměstnanci s tím nebyli tak úplně smíření. Tak v tom případě právě jak ty firmy se na to tvářily, nebo to třeba přijeli s otevřenou náručí a byli spokojení. Asi zase je to jak kdo, jak který z našich jako klientů, jak která osobnost je naším přímým jako zadavatelem, ale dlouho jsme i měli takový pocit, že o to vlastně vůbec není zájem, o tuto přidanou službu, protože my jsme vlastně tam, co je udržitelný event, je vlastně definované v několika krocích, že jo, prostě, nebo my jsme se nastavili nějaký standard, jo, protože neexistuje světový standard udržitelného eventu, jo. Nastavili jsme si nějaký interní jako standard a začali jsme o tom mluvit s našima klientama. A tím, že jsme hodně kooperativní a máme dlouhodobé klienty, tak jsme se jim snažili postupně vysvětlovat jako ty benefity. Někdo na ně nereagoval, někdo na to nemáme ani rozpočet, ani čas se tomu věnovat, ani to nechceme. Tak vlastně po těch jako prvních jako překážkách jsme se rozhodli, že prvně uděláme tu samoregulaci u nás, že nastavíme ty interní procesy a ten způsob, jako změníme náš mindset a vlastně přesto, že třeba klient nechce udržitelný event, tak my ho uděláme v rámci naší kompetence co nejudržitelnější. A všechno, co je nad, což už se dotýká přímo klientova rozpočtu nebo klientova zapojení, necháme na jejich osobní volbě.
tak musím říct, že u některých klientů naopak bylo to, že s náma do toho šli úplně jako naplno a chtěli hledat řešení a cesty. A u některých klientů je to stále otázka, která se odkládá na pozdější časy nebo na to, až dostanou sami nařízení dělat udržitelnější eventy. Vrátíme se na ty samotný zelený eventy jako takový. Vy jste zmiňovala, že jste si právě ve firmě nastavili vlastní standardy, co to vlastně zelený event znamená. Můžete trochu popsat, co si pod tím můžeme představit? Jaké to má právě ty kritéria? Určitě. Tak vlastně my udržitelný event u nás interně definujeme tak, že udržitelný event má co nejmenší dopad na životní prostředí a co největší dosah na jednotlivce a společnost. Jo, to je ten základ. Jo, a to je samozřejmě nějaká jednoduchá jako definice. Je potřeba si říct, že něco jako zero waste event neexistuje a neexistuje event, který by nezanechal nějakou uhlíkovou stopu. Je to vlastně spojený jako s jakoukoliv lidskou činností na planetě, vždycky za sebou zanecháváte nějakou stopu. Ale pokud se rozhodnete vlastně s nějakým způsobem zredukovat a změnit jako svůj mindset, tak můžete dosáhnout úspor. A v celkově v tom vlastně skoupu máme nějakých 14 pilířů, kterými se musíme zabývat, pokud chceme dělat udržitelný event. A těch 14 pilířů je tvořených vlastně reálnýma složkama té eventové produkce. Že jak jsem vlastně už zmiňovala, tak my vlastně tvoříme nějakou jedinečnou událost, která se odehrává, pokud teda není online, tak se odehrává v jeden čas a na jednom místě. A do té události musíme zapojit celou řadu aspektů. Jedním z nich je to místo konání, druhým je třeba, jak se účastníci dostanou na event, třetím je, co tam účastníci budou jíst, čtvrtý je, jak účastníky budeme informovat nebo oslovovat tím sdělením, které vlastně klient chce doručit. Další je třeba design, dekorace, technický setup, jo, a reklamní předměty, dárky, jo, je tam prostě celá řada jako aspektů, my jich máme 14. Jedním ze zásadních je well-being i produkčního týmu, protože vlastně, nevím, jestli to víte, ale event management a event manažeři se dlouhodobě umisťují na 5. až 7. místě v nejvíc stresových zaměstnáních jako na světě, jo, což vlastně samo o sobě vlastně není udržitelný, že jo. Prostě jako samo o sobě to má svoje omezení. Jako. A v tomhle tom konceptu my vlastně pracujeme. A každý ten pilíř má nějaké zásady. Když vezmu catering, ten je asi takový nejjednodušší, protože ten je, catering je něco, co, nebo jídlo a pití potřebujeme my každý den, tak se na tom příkladu nejlíp jako uvádí. Tak vlastně v rámci cateringu se snažíme nabídnout klientové takové jídlo, které má největší obsah lokální stravy a vysoký poměr stravy rostlinné. Jo. S tím, že se snažíme s cateringovými dodavateli řešit hodně live cooking, aby se nepřipravovalo všechno jídlo jako předem, ale velká část se ho připravovala až na místě, tak aby bylo skutečně spotřebované. Aby vlastně ty suroviny, které my objednáváme, mohly být potom zužitkované buď na další event, anebo byly třeba věnované na nějaké jako dobročinné jako účely. Jo, takže tím se snažíme vlastně jako redukovat. S cateringem je samozřejmě potom spojené, jakým způsobem to jídlo servírujeme. Že jo, pokud jsme jako na interiérových akcích, tak je to mnohem jednodušší, protože tam používáme většinou klasické jako nádobí, vybavení, skleničky. U těch venkovních akcí je to samozřejmě komplikované, protože tamto jednorázové použití je vlastně logické s ohledem na bezpečnost těch účastníků. Jo, že prostě tam používáte lehké materiály typu tácky, kelímky. A jedním z těch primárních důvodů je samozřejmě bezpečnost těch účastníků. A druhé je samozřejmě i to, že nemáte třeba tak velké zázemí pro to, abyste mohl třeba odmývat to nádobí nebo ho i ukládat vlastně to použité nádobí. Takže tam je vlastně potom to, jakým způsobem se rozhodneme řešit konkrétně i vlastně jaké materiály budeme používat, jo? Jaké, nebo jaké vybavení budeme prostě pro to servírování toho jídla používat. A takhle vlastně každý z těch pilířů má nějaký krátký checklist, třeba o 10-15 jako bode, kteří ty kolegové, když ten event připravují, tak nad ním přemýšlí. Ale samozřejmě tady teď s váma rozebírám jednotlivý eventy, tam je taky hodně důležité se podívat v případě našich firmních klientů, rozebrat jejich dlouhodobou eventovou strategii a zeptat se jich na to, proč vlastně potřebujete eventy a proč je děláte a s jakým, jaké vaše strategické cíle naplňují. A tam třeba potom přichází velká příležitost si říct u firmy, která se třeba stejně jako my rozhodne, že bude udržitelnější nebo přijme nějaký z závazků, například 2030, 2050, jako uhlíková neutralita nebo snižování odpadů, neskládkování, to je vyloženo na té firmě,
tak my jim vlastně jsme schopni skrze ty eventy pomoci změnit mindset těch zaměstnanců, ale i subdodavatelského řetězce, protože děláme i B2B eventy, k tomu, aby vlastně souzněli s tím plánem, s těmi strategickými cíly, která ta firma má, nebo co třeba v nejvyšším bodě i s celkovou vizí. Prostě je to jako je to otázka. Vy jste teďka zmínila v podstatě poměrně hodně věcí, které bych určitě moc ráda probrala více do detailů. Mě právě zaujalo, jak jste vlastně říkala třeba s těmi odpadky, že vlastně samozřejmě vevnitř je to jednodušší, protože tam vlastně není problém to třeba někam odnášet, ale právě třeba u těch venkovních akcí, jaké případně materiály třeba používáte, protože dost času se třeba propagují nějaké bioplasty, ale to není úplně nejlepší řešení, takže v tom případě u venkovních akcí, co je ta nejlepší alternativa, když vlastně sháníte něco bezpečného třeba, aby se to ne úplně jednoduše rozbilo, zároveň nechcete třeba ty bioplasty z nějakého důvodu, což jako chápu. Takže právě jaká je v tomhle případě nejlepší alternativa? No, a to je vlastně velmi složitá, nebo je to vlastně složitější otázka a ještě složitější odpověď na ní, jako existuje. Protože když řízneme bioplasty, my bioplasty nepoužíváme vůbec. Historicky jsme je dvakrát klientovi nabídli a vždycky jsme se potom potýkali vlastně s tím, že při tom průzkumu toho, kam ten bioplast potom jako odložíme, jsme se dostali do situace, že vlastně přestože ten výrobce nám třeba říká, ano, to zkompostujete, jo, to je jako na kompost, to se prostě jako rozloží normálně na kompostu, jo, tak my jsme řekli OK, tak využijeme bioplasty, nabídli jsme to klientovi, pak jsme řešili vlastně ten výstup, což znamená kam potom s tím bioplastem a zjistili jsme, že v Čechách v té době, když jsme ještě se rozhodli bioplasty používat, nevím, jaká je dnešní situace, neexistuje kompostárna, která by byla ochotná ten bioplast od vás odebrat a zkompostovat. A je to z toho důvodu, že asi víte, z jakého důvodu to je. Já to jenom jednoduše shrnu, že jo, prostě ten bioplast tomu kompostu nepřidá žádnou přidanou hodnotu a navíc, aby se skutečně dobře rozložil a nebyl z toho mikroplast, tak se vlastně musí ten bioodpad jako zahřát na mnohem vyšší teplotu, takže tam vyšší spotřeba energie. Takže bioplasty my jsme škrtli úplně. A hledali jsme teda další jako řešení, jak vlastně na to. Samozřejmě vratné kelímky a znovu použitelné kelímky jsou dobrá cesta, ale ne vždycky. Jo, protože záleží na tom, kde, v jaké lokalitě ten event děláte, pro jaký počet lidí a jestli se vám vlastně vyplatí si objednat toho dodavatele, který vám poskytne celý ten servis, což znamená, že tam je potřeba si uvědomit, že neobjednáváte vratný kelímek, objednáváte celou službu a ta služba v sobě zahrnuje přepravu na místo konání, třeba i převoz velkokapacitních myček, jo, prostě napojení na odpovídající vodní zdroje, jo, použití nějakých chemických přípravků na odmytí, personál. Jo, a je otázka, jak všechno, jak vlastně celou tuhle tu službu na ten event jako dostanete. A pak je tam také to, jestli vaším cílem je snížit třeba uhlíkovou stopu eventů nebo snížit množství odpadů, který ten event vygeneruje. Protože v případě, že vaše rozhodnutí je mít minimum odpadů, tak vlastně ty opakované kelímky dávají smysl. Ale když zároveň měříte uhlíkovou stopu a započítáte tu dopravu dodavatele na ten event, tak vám vlastně z toho vyjde, že to nedává smysl, že je jednodušší mít jako pet kelímek. Protože vlastně to, že tam nejede kamion nebo dvě auta s těmi kelímky, tak to znamená, že vlastně ten event zatížíte mnohem nižší uhlíkovou stopu. A vlastně pak třeba nějaký nízkostěný PET je lepší řešení, protože prostě jako v tom propočtu té uhlíkové stopy to vychází jako líp. No a je to jako velká vlastně jako věda. Nebo takhle. Navíc ty cesty ne všechny jsou dobře popsané, protože vy, když si řeknete, jo, vratný kelímek je skvělá věc, jenže vy nevíte, jak dlouho, jak velkou uhlíkovou stopu vlastně generuje výroba a doprava toho vratného kelímku do České republiky. Ani nevíte, jak vypadá jeho životní cyklus, kolikrát bude reálně použitej a velmi často vám ani ten dodavatel neřekne, co se s tím kelímkem stane po tom, co vlastně byste ho měl downcyklovat, že jo? Nebo jestli znovu je možný, jak ho vrátí vlastně do oběhu ten materiál. Jo? Takže je to pořád o tom, že někdy je velký umění říct nahlas, že vlastně nevíte, jestli volíte tu nejlepší cestu, ale že na základě těch údajů a té situace jste si zvolil tu nejlepší cestu podle vlastního názoru. Takže vlastně v tomhle případě je strašně těžký najít nějakou ideální cestu, protože právě asi záleží na tom, jaké cíle ta firma má, jestli právě třeba snižovat ty odpady nebo snižovat tu uhlíkovou stopu a v závislosti na tom potom volíte tu ideální cestu, ale ne tu perfektní cestu, řekla bych. Já bych jako řekla, že v oblasti udržitelnosti žádná perfektní cesta neexistuje. Jo, že jak dlouho to vypadalo, že bioplasty jsou perfektní cesta, jako ideální, než vlastně se šlo více do hloubky a vlastně než první ty bioplasty znečistily PET
plastové odpady, prostě, které jeli k recyklaci. Jo? Když vlastně jako znehodnotili třeba stovky kilogramů prostě klasického PETu svojí jako přítomností, jo? Že je potřeba být jako opatrný a je podle mě potřeba být tolerantní a vlastně oceňovat i to, že ty jednotlivé firmy i jednotlivci hledají ty lepší cesty. Jo, ne vždycky se to musí povést, ale tak to je život, že jo? Prostě tak to prostě je. Vy jste vlastně zmiňovala právě teďka i tu uhlíkovou stopu. Jak v tom případě, kdyby třeba firma měla za cíl snižovat svou uhlíkovou stopu, tak v tom případě jak to může třeba dělat? Protože vy jste právě teďka zmiňovala třeba ty kelímky, ale právě očividně jsou třeba trochu v rozporu s tou uhlíkovou stopou, takže právě jak třeba zvládnout tu uhlíkovou stopu na co nejnižší úrovni? Obvykle je to tak, že vyhledáme, pokud se klient rozhodne, že chce dosáhnout uhlíkové neutrality v případě jako eventu, tak vlastně my hledáme partnera. Jako pokud to chce klient s oficiální zprávou, tak hledáme partnera, se kterým se domluvíme na měření uhlíkové stopy. A ten postup vypadá většinou tak, že se vlastně začínají prostě evidovat ty vstupy do toho eventu, což znamená, že do těch vstupů se započítává to, kde ten event se koná, jakým způsobem se tam většina těch účastníků přepraví. To se většinou jako detailně eviduje v rámci nějaké sdílené tabulky, že se tam vlastně doplňují nejenom naše vstupy, což znamená nejenom to, kolikrát my jako produkce na ten event pojedeme, včetně jako lokace a několik opakované návštěvy třeba s dodavateli, ale i jakými auty jedou naši dodavatelé nebo jakým způsobem se tam dopravují, ale také žádáme vlastně účastníky, aby oni vlastně zaevidovali svoji cestu. To znamená, že žádáme, jestli jedou MHD nebo jedou autem, kolik jako vlastně tím autem najedou kilometrů na cestě tam a zpátky, tak se eviduje vlastně jako třeba doprava. Pak se samozřejmě eviduje jídlo, což znamená, že my vlastně tomu našemu dodavateli poskytujeme kompletní list cateringu, včetně jako gramáže a ideálně i ten zdroj, odkud to jídlo vlastně je, což znamená, jestli je lokální, nebo je část té složky třeba nakoupená v běžném jako supermarketu nebo makru. A podle toho se vlastně naměří ta uhlíková stopa toho jídla. Pak je tam samozřejmě, pokud je spotřeba nějakých reklamních materiálů, ta se dá také měřit, ale jako v principu udržitelného eventu je vlastně jeden z těch parametrů je minimalizovat výrobu jednorázových jako reklamních materiálů spojených s tím eventem. Takže tam se vlastně zaeviduje ta výroba těch materiálů. A to jsou takový ty základní jako parametry pro měření té uhlíkové stopy. Samozřejmě každý event je jiný. Jo, takže třeba u team buildingů můžete ještě třeba měřit, jestli máte třeba nějaké workshopy, tak spotřebovaný materiál na akci a tak. A nebo si řeknete, že neměříte uhlíkovou stopu, ale třeba děláte promyšlený odpadový management akce. To záleží prostě vyloženě na tom zadání nebo představě. Já si říkám, jestli v případě něco takového je vůbec možné dělat třeba u nějakých velkých festivalů, protože já si tohle představím třeba u nějakého malého workshopu, třeba nějaké malé firmní akce, ale v případě festivalu, kam přijde třeba pár tisíc, desítek tisíc lidí, tak asi není úplně možné jako od každého zjišťovat, odkud přijel, kudy jel, co snědl, tak jestli právě tohle je nějak omezený tím, vlastně jak ta velká akce se koná. Je to vlastně tak, že existují asociace v Evropě, Green Events právě, které už také mají metriky na to, jak měřit jako uhlíkovou stopu festivalů. A my jak festivaly neděláme, a my děláme takhle velký akce. Naše největší akce v poslední době byla jenom pro 10 tisíc jako lidí, jo, která byla ještě lokálního charakteru. Ale primárně komunikovaná lokálně, takže my jsme předpokládali a vlastně jsme si řekli, že předpokládáme dojezd z 80 kilometrů. Jo, prostě, takže jsme si udělali počet návštěvníků, dojezd 80 kilometrů, dívali jsme se do předprodejů, kolik vstupenek se koupilo vlastně konkrétně v tom daném městě, kolik se koupilo v těch jako vzdálenějších prodejních jako místech. A tak jsme se snažili jako odhadnout, jako tu samozřejmě přesně jako nevzměříme, nastaví se tam vlastně nějaká metrika pro to měření té uhlíkové stopy. Že vlastně potom je to na tom organizátorovi, jak si tu metriku jako nastaví. A samozřejmě to jde změnit. Nejde to změřit přesně, počítá se tam s nějakou predikcí a jako odhadem. Na druhou stranu takhle velká kulturní akce, nebo nejenom kulturní, protože takhle velké festivaly třeba pro 10 tisíc lidí se dějí v oborech, tak se prostě dá nastavit, že vlastně evidujete, jestli přilítáte, letíte prostě na ten festival třeba do Španělska letadlem, to se vás ten organizátor zeptá, nebo jestli tam přijíždí ty lidé autem, jestli nabídnou spolujízdu, jestli vlastně to svoje auto, ve kterém tam jedou, nabídnou i dalším jako účastníkům. Existuje tam řada opatření, jak vlastně můžete ne třeba změřit, ale snížit tu uhlíkovou stopu toho eventu.
A vlastně, když právě měříte jakoby tu uhlíkovou stopu, tak jak potom reálně ji snižujete? Protože vy jste právě teďka hodně zmiňovala o tom, jak vlastně co měříte, ale potom vlastně ta reálná praxe, jestli třeba doporučujete návštěvníkům, hele, radši jeď třeba městskou dopravou, než jezdí autem, jestli tam děláte třeba nějakou osvětu, nebo třeba využíváte offsetové programy, co vlastně všechno takhle využíváte právě na snížení uhlíkové stopy akce? Tak tam je ten celkově jako začátek. Jo. Vlastně pokud tvoříte koncept a vaším záměrem je snížit uhlíkovou stopu, tak už v rámci celkové tvorby toho konceptu vlastně se rozhodujete a redukujete ty případné jako vstupy. Jo. Což znamená, že vy si třeba řeknete, vím, že zadání je vytvořit event v centru Prahy, primárně pro pražský účastníky, ale přijedou i účastníci z Brna, z Ostravy, z Hradce Králové. A vlastně si řeknete, takže co se týká konceptu, tak já navrhnu klientovi lokality pro místo konání pouze ty, které jsou na hlavních dopravních tepnách. Což znamená, že třeba ideální místo konání je třeba autobusové nádraží Florence nebo nějaká lokalita v blízkosti nádraží Střed, kde vlastně víte, že ta dochozí, pokud přijede ten účastník hromadnou dopravou, tak vlastně přijde do 5 minut, dorazí pěšky od autobusu nebo od vlaku na místo konání. Jo. S tím, že víte, že tam zároveň stanice metra, stanice tramvaje a stanice autobusu, což je vlastně jako ideální místo pro konání třeba eventu v Praze. Takže to si řeknete v rámci toho konceptu. Budu vymýšlet koncept jenom do takové lokality. Tak vlastně, když tvoříte tu myšlenku toho eventu, tak vlastně i to tvarujete po stránce nějakého designu. A tam si řeknete, mým cílem je snížit množství vyrobených předmětů na tenhle ten event. A i v případě, že budu vyrábět, tak jsem se jako rozhodla, protože vy jste tvůrce toho konceptu, tak jsem se jako rozhodla. Ta grafika bude dvoubarevná třeba, jo? Nebo ten vzhled toho eventu bude minimalistický a bude dvoubarevný. Jo? A to, co je dvoubarevný, jo? Nebo je méně jako náročné, tak vlastně v uvozovkách může spotřebovat méně barev na potisk jako třeba tiskových jako materiálů. Jo? Můžete při té dvoubarvě použít už recyklát jako materiál, který je recyklovaný, protože ta dvoubarevná grafika snese vlastně mnohem víc než plnobarevná, jo? Protože pokud tisknete na papíry, které mají vysoký obsah recyklátu plnobarevným tiskem, tak ty barvy vždycky někde ztrácí. Někde vlastně ten celkový dojem toho vizuálu klesá. Pak si řeknete třeba, jak bych mohl vlastně přesvědčit ty návštěvníky na to, že budeme mít plně rostlinný catering, kde najdete ty benefity, jak uděláte z plně rostlinného cateringu lákadlo a ne omezení. Jo? A vlastně vaší práce jako kreatora eventu, což je hlavní moje role v týmu, je vlastně připravit koncept, který sám o sobě už zredukoval ten potenciál té uhlíkové nebo to generování té uhlíkové toho stopu na minimum už samotném konceptu. Protože vlastně nejhorší je, když za náma přijde klient a řekne, tohle je naše tradiční akce, děláme ji vždycky takhle, chceme ji takhle, je potřeba tam hodně jídla a chceme ji udržitelnou. Jo, že prostě a to je zadání, kdy vlastně vy následujete nějakou klientovou tradici a vlastně těžko se vám ty úspory jako hledají, protože třeba klient nechce naslouchat, jo? Nechce naslouchat, nechce měnit, protože má strach, že ty hosty zklame, že to nebude tak dobrý jako ten předchozí event. Takže to je v podstatě taková hodně individuální, precizní práce, kdy se snažíte našroubovat tu udržitelnost právě na ty akce. No, je to, ale ono to není, já vím, že to zní jako, že šroubujeme, Tak asi ale špatný slovo jsem ne, zvolila. ne, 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 jakože já se vlastně jenom vždycky snažím jako lidi inspirovat, jo, že vlastně samozřejmě to, že se rozhodnete udělat udržitelný event, je omezující. Jo, je omezující pro všechny subjekty, které do toho eventu zapojíte. Ale je lepší si říct, je to pro mě výzva a vytvořím jako co nejkrásnější, nejzajímavější, nejzábavnější, nejvíc zážitkový koncept, který ale bude mít minimální dopad na životní prostředí, ale zároveň bude mít velký jako zásah na tu cílovou jako skupinu, což znamená na ty hosty, kteří přijdou. A jde to, ale jak pořád jako říkám, neexistuje event nebo žádná jiná činnost, která by měla nulovou uhlíkovou stopu. Vždycky musíte offsetovat. A ten způsob toho offsetu je komplikovaný. Nebo takhle. On vlastně není jako komplikovaný. Vy si můžete koupit nějaký offset, jo? Ale komplikovaný je to offsetování, že jo? Prostě celkový.
Takže obvykle, když offsetujeme, tak podporujeme výsadbu jako stromů. Což bychom, to je, myslím si, že na další hodinovou diskuzi, a jestli vlastně ten způsob toho offsetu je správně a jestli počítáte s tím, že offsetujete výsadbou jednoho stromu a předpokládáte, že každý ten strom se dožije svého nejvíc produktivního věku v rámci jako offsetu, že jo, prostě je to je taky komplikovaná záležitost. Je potřeba se do toho dívat tím způsobem, jako pokud kompenzujete už míň, tak už jste správně. A když potom odoffsetuje míň, než by byla běžná praxe, tak jste udělal dobrý krok. To, že jste neudělal dokonalý krok, je to, že ho nemůžete udělat, protože jste závislí na těch subdodavatelských řetězcích a nebo na těch subdodavatelích a tom prostředí, které vás obklopuje. Jo, protože já vždycky říkám, neupínejte se k ideálu, jo, prostě protože jsme jenom lidi a žijeme v prostředí, které nás jako omezuje tom, jak teď aktuálně funguje. A teprve každý rok, když se každá firma o kousek jako změní a každé jediné změní svůj mindset, tak to bude snazší a snazší. Důležité je začít. To tak hezky úplně motivující řečeno. A vlastně, co by mě ještě zajímalo, když jsme probrali vlastně všechny ty předchozí oblasti, tak jak je to třeba s úsporou vody, protože to je taky asi poměrně velká část, takže právě jak třeba voda se může uspořit během těch akcí? Tak v našem případě, když jsme to propočítávali, tak my jako produkce a naši konkrétní a dodavatelé třeba cateringu nemáme na spotřebu vody až takový vliv. Největší vliv vlastně má infrastruktura té dané lokality, ve které my se pohybujeme. Protože účastníci spotřebují vody, víc vody při spláchnutí za toalety a mytí rukou, než při samotné konzumaci jako vody. Jo, takže je to vlastně o tom, že my se stále vlastně hledáme, zrovna konkrétně u vody, to, jak vlastně tu vodu jako šetřit. Takže vyhledáváme lokality, které už mají vlastně sami nastavené pravidla, jak šetří vodu v těch vlastních jako provozech. Samozřejmě ideální je eventová lokalita, která využívá šedou vodu, jo, ale takových v Čechách moc není aktuálně. Bohužel. Bohužel, ale věříme, že bude. Objevují se. To byla úplně ideální situace. No. Já jsem si potom dívala vlastně, jaké všechny akce organizujete. A vy organizujete poměrně dost, ať už třeba nějaké podnikové akce, právě nějaké třeba větší eventy a podobně. A mě by zajímalo, jaké vlastně ty druhy akcí jsou nejnáročnější na to, abyste je udělali udržitelně. Dá se případně to říct nějak obecně, které z nich jsou vyloženě ta největší výzva? Tak. Určitě nejjednodušší jsou asi interní akce klientů, protože tam klient nemá takovou obavu, že by prostě mohl třeba nějakým způsobem omezit svého obchodního partnera nebo cílového zákazníka. Takže tam obecně, jako hodně je to obecně, to, co teď jako říkám, je to snazší. Protože ve firmě, která má stakeholdera nebo majitele firmy, který má udržitelnost ve svých hodnotách a prostě přenese ho do genu firmní kultury, tak je to mnohem samozřejmě snazší, protože už tam existuje řada opatření a vlastně i změněných návyků, kde ta naše činnost je mnohem jako jednodušší. Samozřejmě u akcí, které jsou určené pro externí publikum, tak je to složitější, protože tam kromě většinou stojí ten strach toho klienta, že když uděláme nějaké výrazné omezení, které může snížit pohodlí a komfort těch účastníků, tak vlastně to primární, proč děláme ten event, což znamená potkat se se zákazníky, vybudovat s nima vztah, tak ta udržitelnost může být překážkou. A tam potom my hledáme jako cesty. A samozřejmě mnohem snáž se dělají udržitelnější akce v uzavřených prostorech, mnohem hůř se dělají v exteriérech. A zažila jste případně třeba nějakou výzvu právě, že jste se snažila vyřešit nějaký problém, a nakonec jste zjistila, že třeba ekologicky to vůbec nejde, jakože máte třeba nějakou oblast, kde byste bojovala a prostě fakt je těžký to udělat nějak líp? Já mám takový jako životní motto, že to, co neovlivním, to neřeším. Jo? Že se snažím maximum dělat tam, kde mám vliv, kde mám já osobně vliv a kde reálně můžeme něco změnit, protože udržitelný event musí být také efektivní. Jo, to je prostě nezaměnitelný jako pilíř udržitelnosti je efektivita. A ta efektivita nemusí být jenom finanční, může být i jako v rámci zdrojů, vnitřních jako zdrojů našeho týmu, který vlastně musíme investovat, aby jsme našli řešení. Takže tady na tu otázku asi nedokážu úplně jako odpovědět. Je to vlastně asi v souvislosti toho, že
My se snažíme třeba v případě, teď vezmu jiný příklad, abych pořád nemluvila o jídle nebo o dopravě účastníků, třeba jsou reklamní předměty jako dárky. Češi jsou v rozdávání dárku, to je prostě úplně strašně jako tradiční věc. Jo. V málo které zemi a kultuře se rozdá tolik dárků jako v prostředí České republiky, protože je to prostě součástí naší kultury. Jako obdarovávání a přinesení láhve vína nebo upečeného koláče, bych řekla, že je takovým jako standardem, jako, který žijeme i v našich osobních životech a vlastně se přenáší i do toho fungování těch firemních jako eventů. A u těch reklamních dárků výzva je stvořit nebo najít udržitelný dárek. A to je z toho důvodu, že vlastně, když si řeknete, co je udržitelný dárek, tak vlastně funkce může to být co nejvíc ekologický dárek, což znamená, že by to mohl být třeba e-book, jo? Že by účastník mohl dostat e-book. Dostane e-book a tím pádem vy mu dáváte hodnotu. Říkáte si, je to odborná kniha, která se pojí s jeho oborem, což znamená, pro toho účastníka je vlastně přínosná. Jo, akorát tam nám trošku chybí ten zážitek z toho rozbalení dárku, z té radosti a z toho každodenního používání, protože udržitelný dárek by měl být opakovaně a co nejčastěji používaný. Jo. Takže vy si vlastně řeknete, ten reklamní předmět má plnit funkci toho připomínání se, jako vlastně je to dárek, který vám věnovala jako firma a vy byste s tím dárkem měl trávit hodně času, aby se vám neustále ta firma připomínala. Jo. To je taky princip jako reklamního dárku. Jo. Takže my si řekneme tak, že hledáme dárek, který vlastně má tu hodnotu, je spojený se sdělením nebo s tím, co ta firma chce tím dárkem jako říct, je spojený se jménem firmy, je ideálně má minimální ekologickou jako stopu a v ideálním případě ho bude ten uživatel používat jako opakovaně, neskončí jako v šuplíku. Wow, tak to je velká výzva, jo, že to je jako v aspektu toho udržitelného dárku je to velká výzva. Takže vy si vlastně řeknete, ty jo, nebylo by jednodušší žádný dárek nedávat, protože budeme dlouho hledat. Navíc v tom prostředí nabídky těch reklamních předmětů máme na trhu miliony dárků z Turecka, z Číny, z Bangladéše. Jo, prostě dodavatelé reklamních předmětů vám napíšou, že ten dárek je z Asie. Jo, a nevíte vůbec, kdo ho vyrobil. Nevíte, v jakém prostředí pracovali vlastně ty pracovníci, když ten dárek vyráběli. Nevíte, jak se k nám dostal. Jo, jestli přijel na lodi, vlakem nebo přiletěl letadlem. Jo, jenom kvůli vám třeba. Jo, že prostě ani to nevíte, protože dodavatel píše skladem. Jo, takže a může kvůli vám najednou odjet jako z Číny třetinou zaplněný jako kontejner, protože jste si objednal 150 hrnečků. Jo, to prostě a fakt, jako a takový kontejner už jako prostě přijel a je v souměm jako 4 krabice s vašima reklamníma předmětama, jo, prostě. Takže vy vlastně nevíte. A vlastně v zájmu těch dodavatelů ani není, aby vám to sdělili, jo, protože pravděpodobně nemají rodný list toho dárku a kupují ho už přes nějakého zprostředkovatele, jo, že vlastně ani neví, kdo ho vyrobil, jo, takže jsme úplně ve ztraceném jako prostředí. Takže ta cesta k tomu udržitelnému dárku vede vlastně přesto kupovat ho lokálně, stejně jako třeba to jídlo. Jenže lokální reklamní předmět je mnohonásobně dražší než reklamní předmět z Asie. Tím pádem vy potom jdete do toho, že hledáte vlastně dárek, kterým byste udělali největší radost. Jo? Takže třeba dárkem může být třeba pytlík sušený zeleniny, sušených jako čipsů z české farmy. Jo, a vy si řeknete, no, jenže pak zase nebude všem chutnat, jo, a jste prostě v tom kolečku toho hledání vlastně toho ideálu. Jo, takže my jsme se třeba rozhodli do konceptu dárky nenabízet. Primárně. Pokud nejsou primárně součástí jako poptávky našeho klienta, je to podmínka výběrového řízení, tak reklamní dárky nenabízíme. Vy jste to nakonec vyřešili úplně ideálně a prostě prý dárky a hotovo klid. Já si ještě říkám, vy jste teďka několikrát zmiňovala finance a já si právě říkám, jestli případně ty ekologické eventy nejsou o mnoho více dražší, protože právě byste zmiňovala, že zároveň jsou jakoby trochu komplikovanější na to organizování. A právě si říkám, jestli v případě financí to není najednou třeba trojnásobná cena než jakoby ty v úzovkách klasické. Tak trojnásobná ta cena určitě není. Je to, zase se vrátíme k tomu konceptu. Vy dostáváte zadání a obvykle v tom zadání je i nějaký rozpočet, který musíte dodržet. A vy vlastně víte, že s udržitelným eventem je víc práce. Jak jste správně, Pavlo, řekla, musíte odpracovat víc hodin na to, aby se udržitelný event jako konal. Na druhou stranu, pokud se rozhodnete některé věci z toho rozpočtu, co jsou klasické, prostě vlastně eliminovat a vyjmout je,
tak vlastně už vytváříte nějakou úsporu, ze které může být právě financovaná ta více práce těch lidí. A pak je to jenom na tom, abyste vy šikovně nebo váš tým obchodníků vlastně šikovně obhájil, proč ta nabídka je jiná než standardní a kde jsou ty výhody. A velmi často se děje to, že vlastně ty naše hodiny nebo ty naše odměny jsou to místo, kde to klient nejčastěji jako rozporuje. Tak tady byste mohli ušetřit. A tady to je příliš mnoho, jiná agentura nám nabízí mnohem méně hodin a třeba i nižší hodinové sazby. A my říkáme víme, ale v celku jsme prostě srovnatelní s cenovou nabídkou jiné agentury. Vy třeba nemáte pocit, že vám nabízíme dost, ale my vám nenabízíme jako hodně, co se týká objemu, ale nabízíme vám hodně, co se týká zážitku a celkového dopadu. A pokud máme na druhé straně klienta, který slyší na tyhle ty argumenty, tak si myslím, že jsme schopni zorganizovat event, který je udržitelnější, má stejný dosah na cílovou skupinu. A v případě, že klient akceptuje redukci, tak může být stejně drahý nebo třeba o 20% dražší, než je ten klasický jako event, což zase není tolik. Super, moc děkuji. A mě by ještě potom zajímalo, vlastně já jsem se dívala, že vy jste v současné době poměrně hodně přešli na online akce. A mě by zajímalo, jestli vlastně na online akcích je vůbec něco, co se dá dělat ekologicky. Jakože, protože já si právě v tomto případě moc nepředstavím ekologii s online akcemi. Jakože vůbec mě na to nenapadá, co by se na tom vlastně dalo moc řešit. Jestli případně vy mě můžete trochu v tomhle tom osvítit. Dá se tam samozřejmě řešit. Jako ten dopad onlineových akcí je jako výrazně nižší než klasických jako eventů. Jak jste sama zmínila, je to o tom, že vlastně v rámci té zátěže vy nejvíc jak uhlíkové stopy a odpadů vlastně generujete tou audiencí toho účastníka, tou přítomností toho účastníka na tom eventu. A samotný jako online event je ekologičtější. Je veda dokonce i hnutí třeba v Americe, kde vlastně někteří organizátoři eventů se spojili a říkají, budeme už dělat jenom onlineové akce, protože věří tomu, že můžou mít stejný dopad nebo dosah. A já si to nemyslím, jo? To já s nima nejsem jako souladu, protože si myslím, že ta přítomnost a to setkání a to předávání těch zážitků nebo sdílení zážitků nebo shoda na nějakém tématu může, nebo zatím aktuálně, může proběhnout jenom v tom vlastně offlineovém, onsiteovém jako formátu. Jo? Že zatím nemáme nástroje, které by nám umožnily stejný přenos jako zážitků v onlineovém prostředí, stejný jako je v offlineu. Ale co se týká vlastně té ekologické stopy toho eventu, už jsem to dokonce i kolegům zadávala, aby jsme jako hledali nějaké jako touchpointy v rámci onlineových eventů, kde bychom mohli třeba snižovat ten dopad, ale tam se potom už jako bavíme vlastně o nějaký jako zátěži toho přenosu, jo? Protože vlastně tam asi už nás nemůže na ten event přijet míň. Jo? Můžeme líp jako obsadit auta, které jedou do těch studií, kde se ty eventy natáčí. Můžeme klienta vyzvednout a nemusí jet sám na ten event. Jo. Můžeme, samozřejmě jsou i ty onlineové eventy, mají třeba 20 členů crew na místě. Jo. Tak zase pro ně objednáváme lokální a rostliny, víc rostliny jako catering. Ale jako tam už jsou ty dopady vlastně jako mnohem, mnohem menší. S tím, že pak byste vlastně řešili jenom spotřebu energie těch počítačů, což znamená nebo těch telefonů, nebo těch tabletů, skrze které je vlastně ten účastník na ten event jako připojený. A zatím jsem nenašla žádné sdělení poskytovatelů Google Meetu, Skypeu nebo Teamsů, že by jako řekli, jakou energetickou spotřebu má třeba dvouhodinová akce v prostředí Google Meet, jo, prostě, nebo Google Teams, jo, nic takového zatím asi neexistuje. Vím, že takové měření existuje v rámci třeba reklamních kampaní, onlineových a digitálních, nebo v rámci tvorby webů, ale na žádnou takovou tu studii jsem v oblasti pořádání onlineových akcí ještě nenarazila, takže nemám potřebná data. To bylo určitě zajímavý vidět, no, ale hádám, no, že asi v současné době na to někde nenarazíme, ale bylo to zajímavý třeba do budoucna. Potom by mě zajímalo, jaké firmy se na vás převážně obrací. Jsou to spíše ty firmy, které už mají tu udržitelnost tak nějak v sobě, anebo jsou to právě spíše firmy, které jakoby jsou tím nalákané, že se jim to líbí, dává jim to smysl, ale vlastně zatím úplně udržitelně nefungují. No, to je vlastně super jako otázka, těžká odpověď, protože co je firma, která udržitelně nefunguje, jo? A co je firma, která udržitelně funguje. Jo? Tam prostě už jenom tohleto kritérium je vlastně těžký jako posoudit. S tím, že myslím si, že obecně, protože my neděláme žádný úplně velký aktivní sales, to je ta primární, my obvykle pracujeme se stálýma klientama,
Samozřejmě tuhle praxi nám maličko jako skrečnul COVID a vládní opatření s ním jako spojená. Takže uvidíme, protože rozhodně teď nejsme v normálním provozu, jako jsme byli před COVIDem. Takže vlastně, když se teď dívám do posledních konceptů, které jsem připravovala nebo pro jaké klienty jsem pracovala, tak se na nás začínají víc obracet firmy, které vlastně ta naše udržitelná cesta jako zaujala. A mají celou řadu jako otázek, co to vlastně znamená, co je udržitelný event, co to znamená pro nás, co to znamená pro budget, jak jste se už ptala. A mám třeba jako osobně velkou jako radost, že jsem připravila Family Day v souladu s SDGs cílema. Že je to vlastně celý ten program je koncipovaný na principech SDGs a jeho cílem je nejenom jako pobavit a pohostit vlastně zaměstnance a jejich rodiny, ale zároveň jim umožnit proměnu jejich mindsetu, což znamená vysvětlit jim, co jsou SDGs cíle a co my jako jednotlivci pro jejich naplňování můžeme udělat. A z toho konceptu mám velkou radost, protože si myslím, že se mi podařilo ho připravit zážitkově, což znamená, že to bude zábava. A zároveň tak, aby jsme předali a pomohli proměnit vlastně smýšlení těch lidí. A já si vždycky myslím, že změna je sociální záležitost a když vidíme, že ostatní kolem nás jsou ochotní se změnit, tak naše motivace se změnit je mnohem vyšší. Takže vlastně u tohohle eventu vím, že kromě toho, že jsem se snažila mít minimální dopad na životní prostředí, tak jsem tam zmaximalizovala ten dosah na tu změnu, no? Tu motivaci jako pro tu změnu. Takže si myslím, že v současné době se na nás víc obracejí firmy, která vlastně přitahuje ta naše udržitelná cesta. Ale samozřejmě jsou tam i naši stálí klienti, kteří s námi spolupracují ještě před naší proměnou v udržitelnější eventovou agenturu. Mě by v tomhle tom případě právě zajímalo, jak se třeba stavíte k greenwashingu, protože já si právě říkám, jestli tady není možnost, že by v podstatě firmy, které se primárně chovají neudržitelně, já vím, že jste říkala, že je těžký definovat, co je udržitelná a neudržitelná firma, ale firma, která bude primárně fungovat spíše neudržitelně, tak si vás jakoby najme a svým způsobem se to může tvářit tak, že vlastně ona si dělá tím letím jenom dobré PR, ačkoliv by reálně měnila něco ve svém biznise. Jestli tam není tahle ta možnost, nebo případně jak se k tomu jakoby stavíte vy z vašeho úhlu pohledu. Samozřejmě jako já hádám, že váš úhel pohledu bude trochu jiný jako člověk, který v této oblasti pracuje, takže jakoby máte třeba nějaké zákulisní zkušenosti, jak to tam může fungovat, nemusí fungovat. My jsme se o tom s našimi kolegama nebo s naším týmem, jsme se o tom hodně povídali. Jo? A vlastně jsme si říkali, jako budeme pracovat pro firmy, které jsou jenom udržitelné, nebo budeme pracovat i pro společnosti, o kterých víme, že se třeba podílí výrazným podílem na znečišťování životního prostředí. A my jsme se vlastně rozhodli pracovat pro firmy, které víme, že se rozhodly se transformovat a změnit stejně jako my. Že jsme pro ně partnery, jo? Protože věříme tomu, že máme třeba klienta HM, který vlastně je zařazený v kategorii fast fashion. A fast fashion obecně, stejně jako náš klient, má velký dopad na životní prostředí. Na druhou stranu HM konkrétně má i jedny z nejlepších jako ratingů ze strany jako Greenpeace, že se opravdu snaží transformovat a změnit. A my si myslíme, že jsme součástí té transformace. A přístup konkrétních lidí v té firmě nám dává důvěru, že to je pravda. Že to tak skutečně jako je, že oni se snaží hledat postupně cesty, jak vlastně proměnit celou tu společnost a proměnit i ten segment fast fashion vlastně v udržitelnější. Ale jak to dopadne, nikdo z nás neví. Jo, a my jsme se rozhodli a myslíme si, že je vlastně lepší, že my pro ně uděláme udržitelnější event, a budeme je motivovat k tomu, aby komunikovali transparentně s tou cílovou skupinou, což znamená, my nejsme udržitelní, ale snažíme se být a máme plán, je vlastně mnohem férovější, než vlastně, nebo jako přínosnější, než pro ně nepracovat, ne férovější, ale přínosnější. Že vlastně je lepší, když my ten event pro ně uděláme udržitelnější a vlastně zapojíme třeba i zaměstnance do toho, že se na tom podílí a můžou všema těma opatřeními, kterými uděláme, vlastně jako ovlivnit i svoji rodinu nebo svoje další jako kolegy, protože, jak asi víte, asi 40% uhlíkové stopy generují reálně domácnosti svojí spotřebou, že jo? Celkově na celém světě. A takže vy, když vlastně děláte pro každou firmu udržitelnější event a jako veřejně na něm komunikujete opatření a proč ho děláme a teda s jakým cílem, tak vlastně můžete mít výrazný dopad na nějakou změnu uvažování těch konkrétních lidí, co na tom eventu jsou a každá změna se počítá, každý krok, každý domácnosti se do budoucna jako započte do toho, jestli se nám podaří vlastně změnit, jako breaknout, jako prostě ten náš jako přístup k planetě a k přírodě.
Já jsem ráda, že jste zmínila to HM-ko, protože já jsem nad tím přesně přemýšlela, když jsem viděla to HM-ko, takže jsem ráda, že jsem to vlastně nemusela zmiňovat, ale že jste mi v podstatě k tomu sama řekla odpověď. Jo. A zrovna to je jeden z našich vlastně nejotevřenějších klientů té proměně. To je určitě právě zajímavé vidět ty zákulisní informace, protože třeba člověk, co to sleduje z druhé strany, tak jakoby vidí to jinak. Takže to je zajímavé právě vidět od člověka, co s nimi spolupracuje, jak se k tomu staví. Takže to moc děkuji za upřímnost a sdílení informací. Já jsem si potom ještě všimla, že vy zároveň vyvíjíte nebo jakoby rozvíjíte projekt Odpovědná dílna. Můžete případně popsat trochu, co to je a čím se tam zabýváte? Ano, vlastně projekt Odpovědná dílna navazuje i na náš jako přístup, že se snažíme v rámci třeba eventových dekorací a různých jako setupů a vybavení nepoužívat věci na jedno použití, ale vlastně třeba recyklovat do designu věci, které už jednou byly použité. A vlastně z tohoto toho principu se najednou objevila i možnost dělat i doprovodný program pro účastníky akcí s tímhletím principem. Což znamená, že vlastně zábavu nebo nějaký element jako programu vlastně s znovu používáním věcí, že vlastně principu odpovědné dílny je uvědomit si dopad jednotlivců na životní prostředí, což znamená, že my je tam neučíme nejenom jako upcyklovat nebo dát jako nějaké staré věci nový život, ale vlastně se tam snažíme navést k tomu, aby uvažovali, že když si něco kupují, jak s tou věcí potom vlastně naloží, když už ji nebudou používat. Jo, a ten program té odpovědné dílny je vlastně jako edukačního charakteru, kde vlastně říkáme, my v rámci jednoho bloku odpovědné dílny můžeme pomoct vašim hostům nebo zaměstnancům vlastně pochopit životní cyklus nějaké konkrétní jako věci a s tou konkrétní věcí potom ještě naložit tak, aby nešla do vlastně toho do té downcyklace, ale aby šla do té upcyklace, aby znovu tu věc použili. Konkrétním příkladem může být třeba textil, o kterém jsme teď jako zmiňovali. Tak vlastně pokud si klient objedná náš program odpovědné dílny do své firmy, tak s náma může zažít například tohle. My uděláme v rámci firmy charitativní sbírku oblečení. A oblečení, které vlastně zaměstnancům leží ve skříni a už by ho nepoužili. A to oblečení na základě, až se jako vybere v tom cyklu, jako až se shromáždí, tak my ho vytřídíme a vytřídíme, jestli třeba část může jít na charitu, které je ještě použitelné a pak ho do té charity i doručíme nebo doručit jako do sběrny toho textilu, kde se ještě třeba jednou jako přetřídí. A to oblečení, které už nemůže jít vlastně do toho streamu ještě opakovaného využití, my zpracujeme na workshopu. Můžeme z něho vyrobit například obraz na zeď, můžeme z něho vyrobit kapsičku, do které si budete ukládat věci. Můžeme, pokud už je na tom opravdu jako špatně, tak ho můžeme rozstříhat a vyrobit z něj opasek, jako pro vaše kalhoty. Nebo z něho vyrobíme náušnice pro vaši přítelkyni. Jo, prostě ještě pořád nemusí jako skončit odpadu. A vlastně věříme tomu, že našimi klienty jsou obvykle firmy, které mají velkou část zaměstnanců jako vlastně v kancelářích, jako v administrativní jako správě a v tvoření nějakých jako systémových jako věcí, které vyžadují to, že ten zaměstnanec třeba celý den opravdu sedí u počítače a my říkáme, a tady je skvělá příležitost vlastně ho zaujmout jako myšlenkovým konceptem, což znamená, něco nového se naučím, změním svoje chování, ale zároveň se zapojí i ty ruce a dá se prostor kreativě. A ta kreativa, pokud je rozvíjená dlouhodobě v těch firmách, kreativa těch zaměstnanců, tak podle mě má přímý napojení na schopnost firmy inovovat, prostě hledat neobvyklá řešení, hledat jako úspory. A tohle vlastně všechno, ta odpovědná dílna má tohle za cíl. Má za cíl edukovat, rozvíjet kreativitu, otevírat se inovacím a zároveň vlastně být takovým programem, který je smysluplný. A vy vlastně tu odpovědnou dílnu nabízíte případně ve firmách, že ano, a případně i takhle jakoby v akcích jako doprovodní program, nebo jak tohle to máte nastavené? Vlastně primárně tím, že děláme firemní eventy, tak se vlastně návštěvníci s tou odpovědnou dílnou mohou setkat hlavně na firemních akcích anebo na aktivacích našich klientů, což znamená, třeba tvoříme aktivační zónu pro našeho klienta, třeba na Klausov Ostrava a součástí toho aktivačního programu jsou také činnosti spojené s odpovědnou dílnou. Ale spolupracujeme například i s domovem Sue Rider a pokud Sue Rider má event, a například, kde prodávají právě textil ze svého charitativního obchůdku, tak my se třeba k tomu eventu dobrovolně připojíme, naši zaměstnanci tam vlastně vykonají dobrovolnou jako činnost a prostě zapojují vlastně návštěvníky toho SeaRider obchůdku do té upcyklační jako činnosti.
Já jsem si všimla, že byste se v letošním roce stala, abych to řekla správně, členkou správní rady spolku Změna k lepšímu. A mě právě zajímalo vlastně, jaký je cíl tohoto spolku a v čeho se snažíte právě dosáhnout. Změna k lepšímu je spolek, otevřená platforma, která je určená pro setkávání firem s experty a neziskovým sektorem. A jejich primárním cílem je změnit české podnikatelské prostředí k lepšímu. A to v klíčových oblastech jako udržitelnosti, což znamená, že máme expertní skupiny, které se zabývají zelenou energií. Máme expertní skupiny, které se zabývají neskládkováním a cirkulární ekonomikou. A máme i expertní skupiny, které se snaží řešit ochranu krajiny a vlastně přístup třeba zemědělců a firem, který vyrábí nějaký další produkt ze zemědělských jako surovin k tomu, aby pečovali a chránili jako krajinu. A případně, jak se toho chcete jakoby dosáhnout, jestli případně je to nějaké hlavně zaměřené na networkingu, nebo třeba aktivně obvoláváte potenciální partnery a snažíte se propojit, právě jaký jsou vlastně ty metody, jak se snažíte dosáhnout vašich cílů? Tak ty služby a produkty změny se stále formují. Vlastně my za sebou máme, že jsme v lednu letošního roku vydali 11 opatření, které vlastně vznikly právě prací takzvaných jako pracovních skupinách. A pracovní skupiny byly právě tvořeny odborníky, firmami a některými lidmi z neziskových organizací a snažili se třeba najít cestu k neskládkování nebo k nějakému konkrétnímu závazku, že by se firmy, které sympatizují se změnou nebo jsou jejími členy, zavázaly k neskládkování. Třeba to je konkrétní případ. Jako kdy my prosazujeme těch našich 11 opatření, které se týkají například udržitelnějších budov, zelené energie, právě třeba stravování lokálními, jako nebo změně firemního stravování, jako k směrem k tomu, aby se vařilo ve firemních jídelnách z lokálních bio, ideálně biopotravin. A hledá se vlastně cesta. A je to tak, že my dáváme doporučení nebo hledáme doporučení, ale hledáme také způsob, jak by firmy mohly vlastně některé z těch opatření, které my jsme vytvořili, implementovat vlastně do svého provozu. A zatím je to v takovém zajímavém rozběhu. My máme za sebou třeba po vydání těch 11 opatření, máme za sebou třeba sérii 12 eventů, které byly formou webinářů, veřejných diskuzí nebo i workshopů. A vlastně v tomhletom prostředí se snažíme najít tu cestu, jak společně s těma firmama a expertníma organizacema vlastně změnit to podnikatelské prostředí. A zrovna teď máme na konci června vyhodnocení prvního roku, kde zase budeme doporučovat, že tyto aktuální formáty bychom ještě rádi pozměnili do trošku jiných produktů, které by byly víc ještě uživatelsky třeba jednodušší pro samotné jako firmy. Ale jak jste sama zmiňovala, i ten networking je důležitou součástí, kde vlastně pořádáme diskuze, ve kterých se účastní vlastně třeba neziskové organizace, jako třeba Marek Kundrata, Nadace partnerství a diskutuje se mnou a s Míšou Lindou Tomas, která má třeba designové studio, které vyrábí obaly, jo, pro firmy a hledáme vlastně cestu, jak se na to třeba jenom podívat ze správného úhlu, jak neminout nějakou důležitou věc, která by třeba konkrétně mohla vést jako greenwashingu. Ale těch témat je tolik, že já nejsem schopná vlastně jednoduše shrnout do dvou věcí, co všechno změna k lepšímu dělá teď aktuálně. Je případně možnost se tam pro zájemce nějak přidat? Určitě. Vlastně na stránkách změny k lepšímu se můžete stát buď naším podporovatelem, nebo vlastně vyplnit přihlášku a stát se naším členem. Super, moc děkuju. A ještě poslední otázka, než se vrhneme do inspiračního závěru. Protože jsme v ekologicky zaměřeném podcastu, tak mě by zajímalo, jak případně vypadá ekologie u vás sama doma. Samozřejmě v práci jsme si to trochu řekli, ale mě by právě zajímalo, jak třeba v běžném životě ekologii praktikujete. Tak, v běžném životě u nás doma, co se děje? Tak, začali jsme jíst mnohem víc potravin z naší zahrady. Sdílíme s naším sousedem skleník. Zrekonstruovali jsme si skleník a začali jsme v něm letos jako pěstovat rostliny a už sklízíme saláty, okurky, těšíme se na sklizení rajčat. Na našem domě máme nainstalovanou solární elektrárnu, kterou vlastně pokrýváme část spotřeby energie našeho domu. Uklízíme dům ekologickými prostředky, pereme v ekologických prášcích. Snažíme se v současné době prát a umývat nádobí v době, kdy jedeme na plně solární jako energii.
s manželem vedeme neustále diskuzi, jak jíst více lokálních a biopotravin. Já jsem víc na straně lokálních a biopotravin, můj manžel je víc na straně efektivity a nákupu, takže je to o dialogu. Co se týká vlastně, dejme tomu, oblékání, tak jako do nedávné doby, než kluci dospěli do puberty, tak jsme aplikovali reuse oblečení. Teď je to čím dál tím jako těžší. Ale co mě třeba baví a jsem za to hrozně vděčná, je vlastně to, jak moje děti přemýšlí, nebo naše děti jako přemýšlí. Protože teď jsme zrovna diskutovali výměnu láhví na pití vlastně, protože kluci používali dlouhý léta Nalgene láhve, ale tím dlouhým používáním už nevypadají úplně hezky a jsou poškrábané a jim samozřejmě už v dnešní době mnohem víc jako záleží, jak ty věci, které používají, vypadají také. Tak jsme teď jako třeba diskutovali, jaké další láhve nahradí ty 7 let používané Nalgene jako láhve. Tak jsou to vlastně láhve, které jsme nakoupili na Ekoné a jsou to kovové láhve, firma se myslím jmenuje Be Sustainable, nebo nevím, teď si nejsem jistá, jsou vlastně vyrobený ze slitiny, z kovu a vlastně kromě toho, že jsou, podle mě budou mít ještě delší užitnou hodnotu, než mají teď ty konkrétně nalžínky, tak ještě tam jako přináší vlastně tu super, super přidanou hodnotu, kterou je chlazení těch nápojů. Že vlastně ty nápoje z téhle termosky, dá se říct, že to je termoska, ale nevypadá vůbec jako klasická termoska, vlastně vydrží hrozně dlouho studené. Kluci teď jako vždycky, když je nabírám ve škole a mají ještě zbytek šťávy, tak musím ochutnat, abych jako věděla, že se pořád ještě dá pít. Jo? Že prostě říkali, že v té litrový nalžince už třeba ten nápoj předtím steplal za celou tu dobu, co jsou ve škole a teď to třeba není. No a máme kompost, což mě těší, protože kompostování je moje oblíbená jako činnost, takže vlastně veškeré kompostovatelné zbytky z naší kuchyně končí na kompostu a kluky taky vlastně jako baví, že tím potom přihnojujeme na podzim naše záhony a tak, no. Takže takhle nějak v kostce. Takže vidím, že ekologie jde nejenom v práci, ale i v každodenním životě úplně běžně. No, samozřejmě nejsme dokonalí, bohužel. Nedokázala jsem při svém náročném povolání přesvědčnout se ještě víc na zero waste, nakupování a tak, ale doufám, že časem se mi to povede tím, že třeba i ty služby budou dostupnější, protože my bydlíme za Prahou a tady konkrétně žádné bezobalové obchody zatím ještě nejsou. To je všechno takový celoživotní proces, takže tam stejně dokonalost neexistuje. Jdeme se na inspirační závěr. A mě by zajímalo, jaké máte plány do budoucna současnosti. V současnosti vlastně jsme s kolegy řešili, jak by mohly vypadat další naše produkty nebo nové produkty, které vlastně firmám budeme nabízet. A vlastně ta výborná reakce na naše třeba SDGs team buildingy, které jsme teď nabízeli, nebo SDGs právě Family Day, nás přesvědčili o tom, že vlastně kromě těchto dvou formátů, které začneme nabízet už jako hotový produkt, protože naší prací je víceméně dělat eventy na míru, tak jsme se rozhodli, že tentokrát zkusíme nabídnout nějaké ustálené produkty, kromě odpovědné dílny, že nabídneme vlastně i family day a team buildingy, které pomohou jako těm firmám měnit mindsety jejich zaměstnanců. Tak jsme se rozhodli, že na podzimní sezónu, protože nevíme, jak bude vypadat situace s covidem a jestli budeme moct třeba na podzim organizovat eventy ve stejné míře v offlineu, jak jsme na to byli zvyklí v předchozích letech, tak bychom chtěli, vyvíjíme teď konferenci, kterou si bude moct objednat každá firma. A ta konference je interního charakteru a je určená primárně pro zaměstnance a pro jejich dodavatele, kde vlastně budou hovořit odborníci na různá témata udržitelnosti, které jsou v souladu vlastně se strategickýma cílema jednotlivých firm a můžou vést k rychlejší akceleraci těch procesů uvnitř té firmy. Ale zároveň nejenom uvnitř jako firmy a nejenom uvnitř jejich subdodavatelských řetězců, ale stejně jako jste se mě ptala na tu domácnost, tak i v domácnostech zaměstnanců, protože, jak jsem říkala, nesmíme zapomínat na tom, že právě domácnosti generujou nebo zatěžují svým provozem vlastně životní prostředí také hodně. Super, tak moc děkuji. A případně držím palce, ať se všechno podaří. A potom by mě zajímalo případně, jestli máte třeba někoho, koho sledujete, ať už třeba na sociálních sítích, v životě, kdo vás takhle inspiruje.
Tak, jako těch inspirací je hrozně moc a těch organizací a jednotlivců, které sleduji, je opravdu hodně. Jako velmi sympatický je mi přístup pivovaru, já mám ráda pivo. Takže pivovaru BrewDog, které to je americká, to je firma, teď nejsem si jistá, jestli byla založená v Americe nebo v Anglii, ale aktuálně pokrývá oba dva trhy. A to je z mého pohledu nejvíc udržitelný pivovar jako na světě. Takže se určitě sledujte BrewDog. Určitě vás bude bavit i, budou bavit i jejich kampaně a přístup, protože já říkám, že my jsme takový eventový pankáči a oni jsou takový pankáči v pivovarnictví. A myslím, ten punk přístup není v neserióznosti, jo, nebo v nějakém vymezování se vůči nějakým hodnotám, ale náš přístup je v tom, že se nebojíme zakomponovat do našich jako činností úplně neobvyklé věci a inovativní jako postupy. A řekneme si, no tak nevíme, jak to dopadne, ale zkusíme to, prostě to riskneme. A to v tom já vidím jako takový trošku jako punk jako přístup. A určitě sleduju Ellen MacArthur Foundation, nadaci, která podporuje rozvoj cirkulární ekonomiky v celém jako světě a myslím si, že poskytuje podnikatelům oporu a vzdělávání právě v oblastech jako cirkulární ekonomiky, což si myslím, že je velmi jako přínosný počin. A tím, že mám lásku ve vodě, nebo mám obrovskou lásku k vodě, tak sleduji organizace a festivaly, které chrání vodu a snaží se edukovat v oblasti jako ochrany vody a oceánů. A samozřejmě sleduji organizace, které jsou třeba radikálnější, jako Sea Shepherd a zajímá mě, co dělají a jaké cesty volí. A ne, že bych vždycky byla v souladu jako s tím, co dělají, ale líbí se mi jejich odvaha. A myslím si, že to, co teď všichni potřebujeme, je odvaha nebát se něco zkusit a udělat první krok, nebo 10. nebo 15., přestože se třeba ten 14. úplně nepoved. To je úplně hezky řečeno. Potom mě ještě zajímalo, jestli případně teďka něco čtete, jestli máte nějakou oblíbenou knížku, nebo co teďka máte rozečteno. A nemusí to být ani vůbec nic tematického, ale klidně může. Já jsem jako obrovský knihomol, jo? Že prostě čtu opravdu hodně. A jsem velkým fanouškem sci-fi. Myslím si, že právě sci-fi literatura mě neustále drží v takovém jako na tepu doby, na tom, co se jako teď aktuálně děje. Protože věci, které se teď aktuálně dějí a reálně nás obklopují, o nich jsem četla v době, kdy ještě vůbec neexistovaly právě od různých jako sci-fi autorů. Takže v oblasti sci-fi teď zrovna čtu knihu, úplně skvělou knihu od českého autora Jakuba Husara, který vydal knihu O2, nebo O2, si myslím, že se to čte, nebo je to Zero Two, já prostě nevím, já tomu říkám O2, jako v mojí hlavě, což je úplně výborně jako popsaná kultura prostě společnosti, která žije kompletně ve vesmíru, že je vlastně na vesmírných jako lodí. A je to prostě skvělá, skvělá knížka. Jsem uprostřed, jsem hrozně zvědavá, jak dopadne první díl a už se těším na druhý, který vyšel. A co se mi na ní líbí, je právě to, že to je autor, který je asi jeden z mála, který je to muž a píše o hlavní hrdince ženě. A je to strašně jako zajímavý vlastně sledovat, jak vlastně ženská postava z rukou autora vypadá. A pak mě hrozně baví knížka, nebo spíš Bobby Verzum od autora Taylora, který vlastně popisuje postapokalyptickou dobu, kdy planeta Země je zničená, nedá se na ní žít a lidstvo stále válčí o zdroje, samozřejmě o co jiného. A hlavní hrdina Bob je člověk, který umřel a byl zmražen a jeho mysl byla převedena do umělé inteligence. A vyslali ho, aby našel obyvatelné planety na lodi, která je autonomní 3D tiskárnou. A pokud najde zdroje, tak je schopná všechno ostatní jako vytisknout. Jo. A co je ještě zajímavé, že kromě toho, že se replikuje samotná loď, tak se replikuje i vědomí toho hlavního hrdiny a každý je trošku jako jiný, jedinečný. A je to strašně super to sledovat, jakých je mnoho a každý trošku jiný. Tak doufám, že se tohle nedožijeme v realitě. Přesně tak. A kromě toho asi nejčastější knížka, kterou teď beru do ruky, je Zahradničení bez rytí a potom kniha od pana Větvičky Stromy, Průvodce přírodou, kterou miluju, protože mám ráda jako stromy. A také čtu knihu Charlesa Einsteina, Klima, nový příběh. A co mě na této knize přitahuje, a čtu ji jako velmi pomalu, protože zrovna mám hodně práce a není to jednoduchá kniha,
tak je to úplně jiný způsob vnímání vlastně planety jako nějakého autonomního, inteligentního, prostě vlastně živoucího organismu, který je právě složený z nás, z naší společnosti, z rostlin, z vody, že jo, z ovzduší. A je hrozně zajímavé jako číst knihu od muže, který vlastně vnímá planetu jako živoucí organismus. A to, co je zajímavé, že on skvěle jako mapuje přístupy jednotlivců i skupin ke klimatické změně a vlastně i způsob jako jejich argumentace a řešení. A je vlastně trošku jako straší před takovým tím technokratickým jako přístupem a vírou v to, že technologie nás zachrání, že prostě, že technologie najdou způsob, nebo vědecká obec najde způsob, jak vlastně rychle třeba vykrýt právě uhlíkovou stopu a zkompenzovat ji nebo zoffsetovat ji, že si myslí, že ta změna musí proběhnout prostě na všech úrovních, jak jako u jednotlivců, tak a to u jednotlivců, kteří nejsou třeba tak vzdělaní, aby mohli chápat vědecké argumenty, ale i ve školském systému, jo, že vlastně v okamžiku, když nezačneme vyučovat ekologii od první třídy, tak ta změna neproběhne tak rychle, jak potřebujeme a tak dále a tak dále. Tak moc děkuji za zajímavý typy na čtení, to jsou vám teďka několik postřehů, co bych si mohla přečíst. A super. Úplně poslední otázka, co není otázka. A je to nějaké vaše závěrečné poselství, něco, čím byste chtěla nechat odkázat posluchače od podcastu? Takový, s čím by byla ráda, kdyby posluchači vašeho podcastu odešli, je to, že každý krok se počítá, že je důležité uvažovat o věcech v širším kontextu a vlastně starat se. Říkat si, zajímá mě to, jaký mám dopad na životní prostředí, zajímá mě, jaký můj život má dopad na společnost, jakou hodnotu společnosti nesu. Uvědomuji si, že jako jednotlivec mám obrovský vliv, protože tím, že se rozhodnu například nakupovat produkty od firem, které se rozhodly být udržitelnější, tak můžu změnit svět, protože pak firmy uvidí ve výrobě takových produktů nebo poskytování takových služeb, uvidí smysl pro jejich podnikání. A nebojím se říct svůj názor, nebojím se říct, co se mi nelíbí, ale nesoudím. Bez hlubšího vhledu a kontextu nesoudím hlasitě firmy, které podle mě nedělají dost, bez toho, abych věděl, kolik toho skutečně všeho dělají, protože někoho veřejně soudit je podle mě jedním z největších rizik toho, že firmy mohou ztratit motivaci, že přestože dělají a třeba o tom ještě jako nemluví, protože se nejsou jistí, že dělají dost, může vést i k tomu, že někdo poškodí jejich dobré jméno. Jo? Takže řekla bych, že cesta je k tomu zajímat se, vědět, ověřovat jako a možná i trochu víc jako důvěřovat, že ten proces jde správným směrem. Já myslím, že to byla úplně krásná zpráva na závěr, taková inspirující a milá. Tak moc děkuji za tu krásnou zprávu i za celý povídání. Ano, super. Dnešní rozhovor je u konce a já moc doufám, že jste si dnešní díl s Martinou Kavkovou na téma zelených eventů užili. Pokud byste rádi sledovali více z Martiny činnosti, sledujte web její firmy tvořimeudalosti.cz, kde najdete odkazy i na další sociální sítě. Ještě jednou děkuji sponzorovi tohoto dílu podcastu, firmě s přírodními čistícími prostředky Teo. Více o firmě a jejich sortimentu najdete na webu t.e.o.cz. Pokud by vás zajímá moje další tvorba, můžete sledovat můj blog Za lepší život, který najdete pod stejným názvem na Facebooku či Instagramu. Na blogu se zaměřuji nejenom na bezodpadovou domácnost, ale i na témata, jako je třeba ekologické investování. Právě na téma ekologického investování jsem napsala e-book, který též najdete na mém webu. Zároveň si můžete koupit i moji knížku Konec doby odpadové, která je takovým kompletním průvodcem bezodpadovým životem. Pokud pořád nevíte, jak doma zvládat udržitelnou domácnost, tahle knížka vám rozhodně pomůže. Více o knížce najdete na webu konecdobyodpadové.cz. Na úplný závěr bych vás ještě chtěla poprosit, pokud máte rádi tento podcast, abyste ho odnotili v aplikaci, ve které ho posloucháte. Pokud tomu přidáte ještě nějaký komentář, budu vám za to ještě víc vděčná. Tak se mějte hezky a snad se potkáme u příštího dílu. Ahoj!